Tak mé jméno je Robert a pracuji ve firmě Aviashok Leyland Motors. Je to indická společnost, patří to do Hinduji Group, je to jakoby odnož automotiv. A jsem tam zaměstnán jako specialista Kaizen nebo manažer Kaizen. To je taková chybná představa, že Kaizen je soubor nástrojů, zlepšovacích nástrojů na zvyšování produktivity, omezení plýtvání a tak dále, team building, ale v podstatě ten Kaizen má ještě něco dalšího, že to není jenom nástroj, který aplikujeme, ale má to určitou jakoby filozofii, je to jakoby takový umění, jo, že to má i svoji sociální stránku věcí, to znamená propojování, takové jakoby budování mostu mezi zaměstnancema a vedením firmy a tak. Takže je to takový široký spektrum. No. Ten problém se týká bossingu jako takového. Ten vznikl v okamžiku, kdy k nám nastoupil nový generální ředitel, byl vybraný vedením Ashok Leylandu z Indie, vybral si ho pan Dasari, což je jakoby whole-time director. Spolupracovali snad v Americe, protože pán Pavel zpracoval léta v Americe jako obchodní ředitel, prodával lokomotivu, už si přesně nepamatuju, co to bylo za společnost, nastoupil k nám. Ze začátku ta spolupráce byla na jako dobrý úrovni, jsem si to pochvaloval, protože oproti staršímu řediteli měl, jakoby on dodneska má takový jakoby drive, takový tak, jo, velice komunikativní, řekl bych až i empatický v některých věcech, ale pouze v některých věcech. Protože to další asi vyplyne na povrch. No a ta spolupráce teda fungovala dobře do okamžiku, kdy nastala recese, ekonomická krize, takže my vyrábíme nákladňáky a nás se ta ekonomická krize dotkla hned v ty první linii, jo, že to byla jakoby taková tsunami, která začala drtit odvětví a ten automobilový průmysl první byl zasažený, takže nám klesla výroba, dostali jsme se třeba, když to řeknu, až na takovou bizární úroveň jedno auto měsíčně. No a v rámci úspor a v rámci omezení nebo poklesu těch zakázek, tak jsme museli zůstat doma. Zůstali jsme doma takovou půlku prosince a celý leden. Takže jsme nastoupili v únoru do práce. V podstatě nikdo nečekal, že by se to v únoru hned zlepšilo, že by jsme hned šli a pracovali plný týden. A najeli jsme v únoru na nouzový režim, což znamená výrobu pondělky až středy. A čtvrtek, pátek byla odstávka. No, moje situace je taková, jo, a zároveň vlastně s tímto byly okleštěny prémie a tím pádem i ten plat klesl na 80%, jo. A ta situace, moje situace finanční nebo rodina se tím pádem zhoršila, jo. A těch 80%, protože manželka je na mateřský dovolené, máme malýho kluka, k tomu splácím hypotéku, takže nemůžu tvrdit, že by to bylo vyloženě jakoby nuzné to žití, ale dostali jsme se na takovou úroveň, že to je z měsíce do měsíce, že to je kolikrát jakoby těžký. Sice poplatky zaplatíme, ale je to takový pak nahraněno. A to mě vedlo k tomu, že budu muset to pracoviště opustit. Tehdy jsem vedl projekt, to byl anglický projekt, já bohužel nemůžu jmenovat, o jaký projekt se jednalo, protože to bylo jakoby v utajení. A já jsem ten projekt, nebo pan Pavel se rozhodl, abych ten projekt vedl ještě s jedným člověkem, nebo s jedným pánem z obchodu. Měli jsme skupinu v té skupině, jinak já jsem byl přímo, můj přímý nadřízený byl pan Pavel, jenom abych objasnil tu hierarchii, nebo jaký byl můj post vůči panu Pavelsovi. No a já jsem ten projekt měl na starosti, tudíž jsem jakoby cítil, že za něj zodpovídá. A pak, když jsem se dostal do těch problémů, tak se někdy stalo, že ty porady byly vedeny třeba kolem 4., 5. hodiny. A jak jsem si začal hledat nový zaměstnání, tak se někdy stalo, že jsem se nemohl toho zúčastnit, protože jsem musel navštívit personální agenturu. No a jednou to byla zrovna ta porada, která měla být, kterou já jsem měl vést, tak jsem se panu Pavelsovi omluvil. A zároveň jsem mu napsal to sdělení, do jakých potíží jsem se dostal finančních a že bohužel, že mi to je hrozně líto, že budu muset firmu opustit, jakmile si najdu nový zaměstnání. No a pak se stala ta věc, která možná byla moje chyba, že jsem mu to neřekl jemu, dejme tomu o samotě, ale jelikož jsem vedl určitý projekt, a za něj jsem zodpovídal, tak jsem v ten okamžik cítil, že to mám sdělit i tomu týmu, aby věděli, co se děje a proč už nemůžu se na 100% v tom projektu dál angažovat.
Jo, takže to chci jenom podotknout, že v tomto jsem mohl já udělat určitou chybu, nemluvit, že jsem s ním nemluvil osobně, ale řekl jsem to tím ostatním a to si myslím, že byl ten hlavní problém, neboť jeho se to dotklo. Že jsem nemluvil s ním, ale že jsem to takhle jakoby pojal a zároveň vlastně řekl, že už nejsem loajální, což tohle to chápu. Ale problém byl ten, jak jsem na začátku zmínil, tak pan Powells pracoval léta v Americe a byl zvyklý na jiný způsob jakoby zacházení se zaměstnanci, ale přesně nevím, jaký je jejich zákoník práce, ale to, co mně přišlo jakoby z jeho úst, je, že když on bude chtít, když mi to nařídí, abych okamžitě odešel, tak mám okamžitě odejít. No a tak to bylo, ať okamžitě se zbalím a opustím firmu. Já jsem říkal, že to není možný, už jsem vysvětlil jsem mu ty rodinné důvody, zároveň jsem mu vysvětlil, jak to chodí jakoby v našem právním systému, že tady je, jo, víte, to není asi třeba že zabíhat do detailu, teď vysvětlovat ty zákony. No a tak vlastně, když jsem mu toto vysvětlil, tak pak potom už se mnou jednal pan Schubert, on dělá personálního ředitele a pan Schubert byl pod jakýmsi tlakem ze strany pana Powellse ze začátku, pravda, to se ho musím zastat, že se mě zastal, že říkal, že nejsem neloajální vůči firmě, naopak, že to vnímá úplně jinak, jakoby tenhle ten pojem. Jak se tam dlouho? Asi 2 roky. A jak tam je dlouho pan Powells? Pan Powells ten přišel, teď abych vám nelhal, mám dojem v říjnu minulého roku. Okay. Takhle asi jo, to bylo. To já akorát přišel v ten okamžik, kdy se spustila ta jako ekonomická krize, jo, že zrovna jakoby vešel v takovým nešťastným období do firmy, takže tu pozici asi neměl lehkou, nebo stále ji nemá lehkou. Jo. To tomu upřímně řečeno ani nezávidím teď. Jo. To je hodně starosti. No a takže ten pan Schubert se mě zastal a říkal, jak vnímá mě a zároveň říkal, že to není možný, ale pak i ten pan Schubert se odstl jakoby pod tlakem, že ne, že takhle je to v Americe a že pokud bude potřeba, tak to dojde i k soudům, že chce, abych okamžitě odešel a tak. A byl jeden časový termín, jo, že abych odešel do toho časového termínu a to mi říkal, to už mi sděloval pan Schubert, jo, protože už pan Powells jakoby se mnou nejednal. Zároveň mi přestal se mnou komunikovat. Od února, vlastně to bylo v polovičce února, tak už mi nezadal žádný úkol. Jo? Takže všechny aktivity, které jsem dělal, tak jsem jakoby dělal díky těm vztahům, který mám, jakoby dobře vybudovaným vztahům ve výrobě, tak jsem to jakoby tak nějak jakoby hnal z vlastního popudu, z vlastní vůle, z takové setrvačnosti, protože už zhora to nebylo řízený nikým. Jo? Ale zároveň jsem si hlídal určitý věci, abych třeba nepřekročil kompetence, které jsem já měl v rámci toho manažera nebo specialisty Kaizen. Jo. A co ten projekt? Ten projekt vyšuměl. Projektů tam bylo spousta. Jo. To je takový, že když mám jakoby hodně těžko, tak cokoliv se namane, tak se toho člověk jakoby hned chytí. A tohle byl vlastně projekt, že přišla určitá společnost, že by s náma rádi spolupracovali, pak to mělo dojít i do bodu joint venture, to bylo všechno jakoby tak jakoby hlídkově. Přijeli 2 zástupce ty firmy, zmapovali ten terén, že by v podstatě to, co chtějí, aby se vyrábělo, že by to možná bylo jakoby v našich podmínkách, ale jak jsem se pak dozvěděl, oni nebyli jenom u nás, ale byli ještě i v jiných firmách, takže si spíš vybírali. No a